Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka a dneska jdeme hrát opět Impostera. Takže si vem něco dobrýho kýdlu. Okay. Vidí teda můj kód je Alkan potržítko, anebo klikni na první odkaz dole pod videem, kde najdeš hodně stylovej a tematický merch. A jdem na video. Necítíš rybinu ze mě, Mite? Aha, já Rick si říká, kámo, co to hraju. Dneska, jak to bude, tak uděláme hlasování a vyhodíme Dem toho Ricka, to se nepřidal do vlaku. Jdem na Ricka. Zrovna sakra s ním běžím, tak doufám, že nebude impostor. Alebo doufám, že bude s tebou impostor. Ne, vzal si kartičku a běží. A běží správným směrem, takže Rickovi věřím. To už kámo nic neznamená. Pohoda, zady asi. Jsme to čtyři, já tak beru. To je Legolas to nebude. Podle mě a čtyřka taky ne, protože my jsme teď byli spolu. Okay. Arek tam přibral. Podle mě to nebudem, protože jsem nikoho nezabil. Já jediný co vím, tak že jsem innocent. Nahlásila to pětka a ukazuje na Ricka? Ukazuje na mě. Rick ukazuje na mě. Já nevím, ukazuje jeden na druhého. To je první kolo tohle a jsou dva mrtví. Ale zase ten Rick nevypol ten jeden červený tablet. Můžu impostoře vypínat? Můžu. Kámo, tak já jdu do Ricka asi. Za vláček. Jo. Za vláček. Okay. Rico, za vláček. Já si stávám na začátku sedět v tom pitomým vlaku. Teraz musí být jedně překvapený. On, tolik hlasů? John Cena kýve hlavou, jo. Máš to, jsem zasloužil. To je za ten vláček, kámo. Ne. Má za to, že byl taky toxický. Ty jo, hustý, ty assignments jsou full offline. Jo. Bomba, že si to počítají do další hry. To je jediné, lebo to musíš prostě povypínat. Banány nezastavají? Máme to. Banány nezastavají, ty skončí. Pohodička. A to my víme povypínat, ty assignmenty. Jo, na mapce se ti ukazují takové červené vykřičníky, víš? Tak tam musíš být. Takže to mapě, to jsem nevěděl. Tak jakoby Mitovi asi teď věřím. Aha, toto je to USB, okej. Ne, oni mi to zrušili. Diskuze, jo? Jen tak mi to zrušili. John Cena někoho viděl. A teď banáni neskončili ještě, ne? Stihli skončit banáni? Ne. Ty? Jo, stihli, i těsně předtím, jo. No takhle, tak to je úplná kravina, že svolal schůzi, ne? V tom případě. On zahlasuje pro pětku, on byl pro ní předtím. Alebo zvolal schůzu, aby to nemal jako self report. On svolal, protože chtěl hned zabít pětku. Jo, ne, ale on předtím asi viděl někoho, pětku, jak někoho zabila, takže já si myslím, že on... Lego nebyl mrtvej, ne? A jo. Lego je mrtvý. No, Lego je mrtvý. Hej. Lego nebyl mrtvej. Já jdu do pětky. A John Cena z nějakého důvodu svolal schůzi. Já kdybych byl na jeho místě, tak bych ji taky svolal, kdybych minulou hru viděl vraždu. A on ji svolal hned jak mohl. To můžeš využít jenom jednou, to svolání. A on říká, že to je pětka, takže jenom já mu teď... Jo, jenom jednou. Takže já mu budu věřit. Mě to zní jako Alka celkom zatím. Fakt? Já si myslím, že to bude pětka. Já nevěřím tomu Junovi, chlapi. Sorry, že tady neschodneme, ale nevím. Toto bude agent. Já to říkal. Tak čtyřka je čistá, čtyřka je 100% čistá. Teraz Alkan poslal dvodě svojho týmíka. Ježiš, Alkan jde na druhou stranu, ty krásný. Trun je mrtvej! Počkej, čtyřka to nebyla, kilo podle mě taky ne. Mít to nebude, len z toho důvodu, lebo nás to právě portlo. No, a portlo nás to jako... obidvoch k tomu. Jo, jako Tronovi. Podle mě je to Alkan. My jsme se s Kelem... To je Kelo, kámo! Hele, ne, jakoby máme úplně s Kelem tu stejnou situaci, Alkane. Úplně tu stejnou situaci. Nás to portlo k tý mrtvole, oba dva. Mite, volím Alkana. Já nevím. Já volím Kela. Je to Alkan. Já jsem agent. Proto mi... Alkan je zvláštní od začátku, no. Já jsem... Nemyslím si, že je to štvorka. Ak to nebude Alkan, tak to bude štvorka. Alebo si to ty a úplně randomně to portlo o 2 metry kusok od toho. See you soon. To jsou zrůdy! Do Kela! Tak je to sakra možné. Je to John Cena. Ne, on je to Mate, kámo, možná. Ne, co mám dělat, jsem mám být. Kámo. Tasky, nebo ne. Je to Mate, ten je jasný, je to Mate. Já tasky, lebo XPčka. No jasný, udělal. Kam jdeš, Kilo? Pojď sem! Dobrá práce, kámo, já vždycky mi to věřím, do háje. Boutujeme toho Kyle Arena, stavíš se rozbít. Alebo Alkan. Pořádná trumpeta, ty vado, to použiju jenom jako zvukový efekt do videí. Jo, ty vado, to mě poznaj, kámo, stop, bro. Tak nějak se bude spravit slon, ale já jsem zapomněl jako. No,
No, úplně stejně jak Alkan. Hele, já teď akorát start scan. Dobře, jdete zabít. Tak já jdu zabít, jo, a řekni mi, jak to dopadne. Hele, tady jsou procenta, oni asi opravili scan. Víš pryč, Kelo? Kámo, Kelo, to... To na mě neskoučil, tak to ne. To naštval Alkana, tak mi vypnu tasku. Ajaj. Tak to byl dobrý kill. Ajaj. Henry Boston. Tak skoro. Já si myslím, nebude že to je... self-report? Myslím, že je to self-report, lebo on se zastavil a potom až viděl někoho, kam někam išel, čo jsem byl já, tak se za mnou rozběhl. Podle mě je to self-report. A jo, já tomu věřím taky, no asi. Já jakoby věřím to, v tuhle chvíli killu, protože hnedka jak přerušil assignmenty, tak instantně to šel opravovat, takže mu věřím. Takže s killem zvolím devítku. Já mám nejlepší alibi na světě, než tento člověk ubral, tak já jsem látil celou dobu Alkana v skanery. Kámo, to není pravda. Není? Ne. Alkane, prestaň klamat. Kámo! On do mě buchnul jednou a pak utek. To nebylo celou dobu. Alebo Kelo klame. To jsem tam celou dobu byl. Kámo, já jsem byl ve skeneru a říkám, běž pryč, protože mě tam skenovali procenta a podle mě se to ukazuje teď nově, že to bude ukazovat, jestli jsi sas anebo agent. Zkusíme vyzkoušet. Vám tak funguje. Právě, no. Vám Ugas to bude jít. Sakra, tak jdeme opravovat tásky. Kelo, proč se, Kelo? Tam stojí, že? Kámo. He's just standing there. Man. Kámo, já Kelovi asi nevěřím. A tenhle jsem ještě neměl Storm Analyzed. Co mám dělat? To iba podražíš. Iba to držíš teď celé. Jdem opravit kamere. Já jsem to mal iba podražat. Storm Analyze, to musíš trefovat ty Ečka, ne asi? Jo, kámo, už to vidím, já jsem totiž stál bokem, já jsem se snažil udělat vision, abych viděl, že někdo přichází. Kámo, Kelo, já jsem s tím skenerem, no, a Kelo je naproti mě. Ne, tohle neříkejte, chlapi, tohle právě neříkejte takhle. Okej. Okay. Ale já vám nevím, takže to hovorím a věřím, že jste druhý. Minulou hru by mě Tron, kdyby to řekl Tron, tak nevyhrál jako. To bych měl jako stalo do kapry. No jasně, jako to je safe play. Nějaký banán, to bude někde mrtvola. Pojďme ho hodit. Mám při sebe mrtvolu. Čau, kámo, bacha, ať to nejsou oba, myte, dobrý. To byl mazec, ale... Kámo, ty krásně jsi z toho nebál. Na stejném místě bysme umřeli jak předtím. To bylo tohle bude strašně jednoduché. Takže buď to je self-report, alebo to byla trojka. Ne, počkej Alkanom a Kelom, to není pravda, já byl s Kelem, mytem, a pak tam byl Legolas. Takže to bude nie, Tron? Já jsem tam byl s vámi. Ty? Já jsem dal gamerový kurz. Byl to Tron? Takže to bude buď sedmička nebo trojka. Mhm, sedmička nebo trojka. Tak jo? Já jdu do trojky. Legolas, zkus předvést svoje argumenty. Proč bychom ti neměli vyhodit teďka? Opravil jsem tablet, kým byste čumeli na Kela. To nemůžeme vědět? Zmizel z mapy. Byl jsem tam jediný, aj keď jste přišli. Dobrý. A potom jsem upratoval stolíky v... Já nebudu hlasovat, protože vy raději. Ne, já jdu pro trojku. Věřím mu, že to, on to řekl rychle, takže mu věřím. Já si těž myslím, že... Ale stále je někdo znám impostorů. My máme dvoch impostorů teraz? Jo. Stále? Dobře, takže je to Alkan a je to Lego. Kamo, je to Kelo, je to 100 pro Kelo. Sopro. Je to Alkan. Vždyť viděl, jak se zastavil Mita? Viděl, ale a bylo to na začátku. No jasný. Jo, je to Kelo. On je totálně agresivní vůči mně. Je to Kelo. Alka, nebudem při tebe, hej, celou dobu. Hej, ne, já ti uteču, kámo. Já mám taky chuť být při vás, že jsem nechce dělat quest. Ty, ale máme malou quest. Ne, my te... Pak, co je, Alka, ne? Ty jsi mě tam prostě nechal samotnýho s Kelem. No, někdo musí dělat questy, jako bez zrany. Ne. Do Kelo, ztratil jsem Alkana. Kámo, co ty zámhle seš, banáne? Sakra. Našel jsem... Kela? Tak to bude, to je ten, kámo. To bude Tron, protože teď jsem byl s banánem. Teď jsem byl s banánem a banán nikoho nezabil. Je to Tron. Banáne, věř mi, banáne, když jsi byl se mnou teď. Já jsem tě viděl přiběhnout a stát za stopem. No jasný, já jsem tě chtěl sledovat. Kde jste ho našli? Čekaj, já se podívám na mapu. Já byl na bridži, já přišel z bridže. Já jsem vybíhal z maintenance. Byl jsem tam, kde se bere ta pojistka a potom jsem běžel do raider. Popravě se to takhle nepamatuju. No jasný, to není blízko k bridži, já bych to nemohl takhle rychle stihnout, Legolasy. To je Tron? Kde byl Alkan? Goalport. Já nemůžu hlasovat pro Trona. Už, dobrý. Jak vyhackovala. Dobrý. Je to Alkan, já... Ne, je to Tron, věřte mi. Alkan proti Killovi, kluci, věřte mi. Mite, emergency má cooldown 22 sekund, kill má cooldown 25 sekund. Můžeme vyhotovat, nebo? Jinak nerz tady. To je za Mongas.
Já nevím, jakoby je pravda, že by to Alka nestihl prostě, no. Já bych to nestihl. Ale Paul zase teleport, to je tiež pravda. A kdo to reportnul? Tron. To byl self-report, fakt. Já jsem to nereportoval. Ne? Aha, okej. Fun fact, hore vidíte, kdo reportoval. Jo. Já jsem viděl mimozemšťana, myslel jsem, že to je Tron, když se na něho dívám, víš? Nehoši, věřte mi, fakt, věřte mi, já jsem nevinnej. Nevinnej, je to Tron, on se pořádně ani neobhajuje. Trone, kde jsi byl, co jsi dělal za úkol? Řekni mi, co jsi dělal za úkol. Hned teď. Já jsem byl vo food courtě. A co jsi tam dělal? A robil jsem tam tu objednávku a ještě jsem se tě pýtal, Alkane, kde je tam vidět ta zlava na těch jedlách? A ty jsi mi neodpovedal. Já nevěřím Alkanovi. To je podozřivé. Kámo, Legolasy. Ne! Já jsem skip tady. Proč? Hej, ty jsi zabil mi to. Jak to? No, protože Alkan má většinu, no. Je takhle. Kde on? Podle mě je to on. Ty krásno! Že? To bude ten. Takže. 20 sekund. Tron. Už já nevím, tohle je strašný tlak na mě teďka. No já. No jasný, to je Tron, to je Tron. No jasný. Já to věděl. Yes. Proč jsi mi nevěřil? Proč jsi mi nevěřil, mate? Já jsem tak důvěřivý. Teď jsem skipnul právě. No a kdyby jsi mi věřil a šel se mnou, tak já neumřu. Mate, ty jsi mě zabil teď. Já se přiznám. Nepřímo, ale zabil. Když Alka klamal, že jsem ho vlatil tím kladivom v tom skeneri, tak jsem si dal prostě za úlohu, že zemře, aj keď jsem nevinný. Ano, přesně, ale přesně. A schválně Alkan... kvůli tomu jsem vám připomenul, že byl port, abyste na to nezabudli. Alkan, ano, kdyby on nejmenoval ten port, tak jako jsem 100% na tvojí straně. Ale kdo řekl ten port? Já jsem úplně zabudl na to, že jsem dával port, čiže díky. A Alkan, to je Alko. Já to viděl. Alkan, žiješ? Hej, žil. Ty moc na mě nahněvaný? U Alkana je prostě ten problém, že on nedostává toho impostra. No já nikdy ho nedostávám. Já si furt říkám, že už musí někdy dostat, víš? Hele, Trone, ty vidíš, počkej, no ty, kolik máš progres? 80, a teraz... Počkej. 100. To by se to zrušilo? No já jsem to dokončil. Aha, dobrý, good, ale já nic neviděl, takže nevím, jestli seš to nebo to. Hlavně to naťukaj teraz do toho chatu. Čo, dva jsou mrtví, ale. Proč myslíš, že to je desítka, ty jsi ho viděl? Já jsem ho viděl, jak ho zabil. Já jsem tam zrovna vbehol do těch sleeping quarters a tam byla mrtvola a desina. Mm-hmm. Určitě, a co jsi tam dělal, kde jsi byl? Já jsem tam mal tancovaně. Jo? Tak já jsem tam šel tancovat. Dobře, věřím. OK, hlasujeme Supermana. A má rovnou to líbnou. Tak co? And was not an impostor. A je to Lego. No. Tak seš to ty, protože ty jsi řekl, že jsi to viděl. Ty seš jasný, kámo. Neee, můj tát, už jsem měl tak daleko, mi se nechce nést znova. Asi, já ty taky. Oh no. Ne. Čau, víte. Ani ode mě. Musím to opravit někdo, tam mi čeká vrah určitě, že jo? Tych jsem neviděl zrovna ani. Trojka obvinovala předtím jedničku mimochodem, jo? Mňa takže... tuším jednotka naháňala teraz. No, takže já si já myslím, že to bude... Jo, a proč ty si předtím říkal, že to? Jo, ty nevíš, to je dobrý argument. Jo, to je dobrý argument. Raz bylo také, že týpek tam prostě náhodou běhal a já jsem ho obvinil a on byl úplně nevím. Asi by se měli střed Lega, no, měli bychom střed Lega. Jo, jo, já jsem šel po jednotce. A jako další je pro mě jednotka, no. Jo, já taky potom jednotku. Máme dva vouty pro jednotku a budou dva vouty pro Lega. No tak dej jedničku, já jsem dal jednotku, no. Jo, tady ještě Tron žije. Já myslel, že lítá, já ho neviděl. Jednička se to pro mě, já jsem ten nejčistší z tohohle lobby. Jsi úplně čistý jak Lelia. Ano. Yes. Pušter. Let's go. Ale nebacha, je tu kompostor mezi nami. Já tu asi rovnou to nahlásit, ne, borci? A zkusíme kiknout toho. Já si chci udělat ten svůj jediný quest v téhle hře. Chci tenhle pitomej tác do toho pitomýho kanclu. Tak máš na to 4 vteřiny, 3, 2, ne, on to udělal, kámo. A já. A Alkane, proč mi tohle takhle hezky odpočítal? No já protože tady na té tabuli to bylo, tady jsem... Já jsem dělal stranu, kámo, nebo ne. No, jo, viděl jsem, Legolas to je. To Legolas, viděl jsem. Proč to udělal, když jsem tam byl s ním? Já jsem nemal šancu, mě viděl aj ten další, který tam... No tak je to Legolas. To nemusíš mě jenom my, že jo? No jo, aha. Chtěl jsem dát argumenty pořádně, no, do toho. Pořád. Legolas, mě! Let's go! Tvá smrt nepřišla na zmar.